Vítejte u dnešního videa. Blíží se pomalu léto a vy přemýšlíte nad nějakou brigádou či přivýdělkem. Někdo se chce rozvíjet v oboru, který studuje. Někdo zase touží po brigádě v zahraničí a získání nových zkušeností do života. Ale obecně většina brigádníků si chce vydělat co nejvíce peněz za co nejkratší dobu. Proto vám přináším dnešní video a soupis 5 tipů na nejlépe placené brigády, jaké lze letos sehnat. Tak se pohodlně usaďte a začínáme. Páté místo. Animátor volného času. Tato brigáda sice nemusí být pro každého. Musíte projít castingem a školením a vaší náplní práce bude vytváření a vedení volnočasových aktivit, většinou pro hotelové hosty. Takže musíte mít výborné komunikační schopnosti, fyzickou kondici, schopnost zabavit lidi a hlavně mít chuť a energii to opakovat každý den. Pokud je to něco pro vás, gratuluji. Práce animátora patří mezi nejlépe placené brigády a navíc si můžete vykonávat jak v tuzemsku, tak i v zahraničí. Benefitem je pak také ubytování a stravování zdarma. Tuto brigádu seženete přes cestovní kanceláře nebo přímo agentury, specializující se na tuto činnost. Hodinová sazba činí v průměru 110 až 150 korun. Čtvrté místo. Hosteska a promotér. Brigáda jako hosteska nebo promotér nabízí rozmanité možnosti a můžete ji zvolit jak pro jednorázový výdělek, tak i dlouhodobější spolupráci. Hlavním úkolem bude většinou zajišťovat pohostinnost a komunikovat s lidmi na různých akcích, jako jsou veletrhy, konference, festivaly a podobně. V případě pozice promotéra se zase zaměříte na aktivní propagaci produktů nebo služeb určité značky, často v obchodech, na veřejných místech nebo při speciálních událostech. Výhodou této brigády je určitá flexibilita, zajímavé pracovní prostředí, osvojíte si klíčové dovednosti zahrnující schopnost komunikace, vystupování a schopnost rychle se adaptovat na nové situace a nakonec si i dobře přivyděláte. Za jednu akci, která může trvat několik hodin až několik dní, si vyděláte v průměru od 3 do 10 tisíc korun českých a některé akce mohou nabízet také různé bonusy nebo další výhody. Třetí místo. Brigáda v IT. Pracovníci v IT sektoru patří nejen v České republice, ale i ve světě mezi nejlépe placené zaměstnance. A právě brigáda v tomto oboru by vám mohla zajistit celkem slušný přivýdělek. Obzvláště pokud máte nějaké zkušenosti s programováním či specializované dovednosti a účastníte se projektů ve větších firmách. V řadě IT společností však můžete pracovat i bez pokročilejších znalostí, kdy začnete na juniorských pomocných pozicích a postupně budete kariérně růst. Zpočátku tedy můžete pracovat na technické podpoře, testování softwaru, později analýze dat, grafice, anebo rovnou programovat a vyvíjet nový software. I v případě, že se budete věnovat pouze jednodušším úkolům nebo administrativě, si můžete vydělat přes 250 korun za hodinu, což je už celkem solidní, co říkáte. Druhé místo. Kurýr. Na první pohled to vypadá, že pro práci kurýra potřebujete řidičský průkaz, ale přitom ve větších městech můžete být také kurýrem na kole, ale to vyžaduje výbornou fyzickou kondici. Brigáda kurýra je práce, která obvykle zahrnuje doručování zásilek, dokumentů, nákupu nebo třeba jídla z restaurací. Záleží na vás, jaký segment a společnost si vyberete. Výhodami jsou například flexibilní pracovní doba, nejrůznější odměny a zajímavé finanční ohodnocení, kdy průměrná hodinová sazba se pohybuje mezi 200 až 300 korunami. Vše má ale svá pro a proti. Spousta roznáškových firem má nastavený systém pokut, který vám z platu mohou srážet, když například zásilku nedoručíte včas nebo ji poškodíte. Pokud jste účastníky silničního provozu, je třeba si dávat pozor i na dodržování pravidel, zejména v případě parkování. Mnoho kurýrů označuje tuto práci za poměrně stresující, ale za to dobře placenou. První místo. Doučování. Máte ve škole oblíbený předmět, ve kterém jste dobří? Například matematika nebo cizí jazyky.
Pokud si navíc myslíte, že své znalosti dokážete srozumitelně předat ostatním, pak doučování můžete zvolit jako určitou formu brigády a celkem dobře si tím vydělat. Můžete nabízet doučování formou online kurzů z pohodlí domova nebo klidně zvolit osobní setkání. Je to jen na vás. Začít můžete například na portálu doučuji.eu, kde zadáte svoji nabídku či odpovíte na poptávku. V případě doučování cizích jazyků můžete vyzkoušet i spolupráci s jazykovou školou, kde jako jazykový lektor na částečný úvazek si klidně vyděláte přes 300 korun za hodinu. Brigáda v zahraničí. Brigáda v zahraničí je pro ty, kteří si chtějí nejenom přivydělat, ale také se někam podívat a cestovat. Výhodou je, že i obyčejné manuální práce, jako je sběr ovoce, bývají v některých zemích velmi dobře finančně ohodnoceny a můžete si přijít klidně na 3 až 4 tisíce eur měsíčně. Možnosti výběru máte obrovské a záleží jen na vás, jaký typ práce a jakou zemi zvolíte. Často lidé jezdí například do sousedního Německa či Rakouska, kde pracují v pohostinství či na stavbách. Pokud vás to táhne ještě dále od domova, zajímavou volbou může být letní brigáda ve Spojených státech amerických. Například jako plavčík si zde hravě vyděláte až 5000 dolarů za měsíc. Samozřejmě ale musíte počítat s vyššími náklady na dopravu, ubytování a stravu. Obecně ale z takové zahraniční brigády si většina brigádníků přiveze domů desítky tisíc korun čistého a kromě toho i spoustu zážitků a cenných zkušeností do života. Děkuji, že jste vydrželi až do konce. Pokud se vám dnešní video líbilo, rozhodně nezapomeňte dát like nebo odběr, aby vám už nic neuniklo. Já se s vámi pro dnešek loučím a vidíme se zase brzy u dalšího videa.